Strana 26, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Vidím jednotky objemu, beru si na pomoc tabulku, která mi pomáhala v předešlém cvičení a jdu vybírat jednotky. 200 centilitrů jsem tady, rovná se 20, takže 20 to bude nějaká jednotka, která je větší a je, protože tady ubyla 0, 10 krát větší, takže to je decilitr. Jo, centilitr vidíte 10 krát větší. Decilitr. Mm -hmm. 640 decilitrů jsem tady, rovná se 6400. Je jich více, je jich 10 krát více, takže jsou, je to menší jednotka, 10 krát centilitr. 81 centilitrů, 810, takže ještě menší jednotka 10x, takže mililitry. 73 litrů, to jsem tady, 730, 10 krát více je decilitrů, decilitrů. 28 decilitrů, 280 centilitrů, 410 mililitrů, to jsem tady, 41 tady centilitrů. 340 centilitrů rovná se 34. 10 krát decilitrů a 5000 decilitrů rovná se 500 a to je jenom 10 krát litrů. Litrů, litrů. Tak. Já jsem vypočítal Ačko, Bčko, no a vždycky zbytek zkoušíte sami. Na chvíli přerušte video, po dobu, co si to sami převedete, vypočítáte, tabulku tady nechávám na ukázku, tak se do toho puste. Kontrolujeme. 80 decilitrů rovná se 800 centilitrů, tady 10 krát 7000 ml. mililitrů, ha, to jsme tady, ne milimetru. mililitrů, už po druhý jsem se málem splet, mililitrů, 700 centilitrů, 320 decilitrů rovná se 32 litrů, 6800 centilitrů, kde pak to sem? Tady a jsou to větší jednotky decilitry, centilitry, ještě menší mililitry, mililitry, 60 decilitrů, 600 centilitrů, 710 centilitrů, 71 decilitrů, 5030 ml rovná se 503 centilitrů. Schodujeme se, tak se na to podíváme. Řešení, jo, tady správně, tady taky, tady taky, tady taky. Tak, co jsme si? Opět jsme si procvičili základní převody jednotek objemu.